Děti z našich základních škol dostali možnost vyzkoušet si zastupitelstvo, to znamená vedení obce. Děti dostali za úkol přinést do dnešního zastupitelstva 3 nápady za každou školu a děti mezi sebou se rozhodly, které z těch nápadů jsou nejlepší a každá si odnesla jeden z nich, který do příště rozpracuje. Myslím, že to bylo super, takhle jsme se mohli potkat s ostatníma školama a hlavně jsme získali nové zkušenosti, jak to tady vlastně funguje. Mně se hodně líbily témata ohledně toho zpracování hřiště, protože určitě vím, že je dobrá bezpečnost pro děcka. Nápady, které si sami vybrali, tak jsou podchody v líšni, zlepšení líšenské rokle, skatepark a posilovací stroje a vytvoření olympijského dne. Máme v plánu určitě udělat nějaký dobrý sporty, jako třeba sprint tam bude a určitě i něco se švihadlama, něco, co by bavilo jak děcka, tak dospělé. Děti přišly s nápady, které z našeho pohledu jsou realizovatelné a v krátkodobém horizontu se jimi budeme zabývat. Příště 25. ledna se potkáme a budeme tyto 4 nápady, které děti vymysleli, rozpracovávat dál. Já jsem z dnešního dopoledne s dětmi naprosto nadšená, protože jsem viděla, že děti jsou schopni mluvit do mikrofonu, jsou schopni prezentovat své nápady a hlavně jsou schopni se ve velmi krátkém čase rozhodnout a domluvit s ostatními na jednom konkrétním nápadu. Určitě to ve mně něco vzbudilo, že bych mohla té líšni nějak trochu víc pomáhat, jak líšni, tak vlastně ostatním školám a všem obyvatelům líšně.